To je moje táty bratránec, jo. Ty to ještě vzpomínat. To je taky pěkný. A on povídá, hele, pamatuješ na toho vola, vole, si chluman, nevím, o jakým chlapovi se to bavilo. A on, hele, on přišel ráno krmit, on dělal někde v kravině. A vypil basu piv, jo. Bednu piv, vole, baba mu je tam stavěla, šel zase krmit ve 2 hodiny, tak zase mu přivezla bednu, on to zase vypil. A jak mu chutnalo, bavil si tam o tom. No a baba mu to nadávala, ne. A on říkal, počkej, babo, vole, já tě strestám. Přišel domů, no a řekl, udělám takovou finkovanou jako sebevraždu, ne. Že to, já nevím, jestli jste ho někdo znal, fakt. Jsem tam slyšel, jo. No a povídá, půjdu na půdu a udělám, že se oběsím. Napsal dopis, bába, už tě mám plný zuby, jako. Mám tě plný zuby, jdu se oběsit na půdu, jako něco v tomhle smyslu, jako že už má dost toho jejího trýznění a že se nemůže ani napít. Jo. Tak on si vzal. Pro vás a pověsil se pod paží, nevzal si kabát, takhle udělal to finkovaně, aby se napsal, že jsi na půdě a hotovo. No baba přišla domů z práce. Ještě byly špekáčky. No, on říkal, ty vole, a chlapu mu říkal, hospodě, já tě měl hlad jako kráva. Tak jsem si vzal do kapci špekáčky. Pověsil se pod paží, visel tam, vzal si kabát, vole, špekáčky. No baba přišla z práce. Přečetla si dopis, no a dědek visí na půdě, vole, mám dost tvojeho trýznění a tak baba přišla nahoru a on vždycky tady říkal v hospodě, přišla tě bába nahoru a já myslel, že ti mě bude litovat a ona říkala, ty jsi se mi natrápil, ty jsi vidět, to je to. A on povídal, jak jsem to slyšel, jak jsem otočil, jak jsem nikomu do prdele. A on dostal po skovu mrtvici, on měl svojí sadit, kámo. Říká, ti tam vysel kou dobu, hlad jsem měl, jsem si musel zjít špekáčky do kapsy, vole. A já myslím, že mě bude litovat, že mámu potrestám a ona přišela půl a říká, ty jsi se mě natrápil, ty dětku, jeden co se lej. A jak jsem otočil, jak jsem jí kop do prdě, no. A ona tě dostala mozkou, protože si musel kou veselit, kámo. Ne, to není, neváhej.